Spartu. Hrající dnes na Letné naposledy v Machově éře posadil do gólového sedla už ve 13. minutě Lumír Mistr. Vzhledem k jejímu hernímu apetitu se tudíž čekala gólová úroda z bohatších, ale letenští si zřejmě šetřili mušku na finále poháru. Svoboda a po něm Vonášek by o tom mohli vyprávět. Po přestávce šetřila Sparta kromě mušky i sebe a tak zvítězila nad Plzní jen 1-0.